Bylo by docela fajn, kdyby vám... Ty krásu, tam ne, tam ne, tam ne. Kdyby vám došla baterka teďka, nebo kdyby vám došly baterky v baterce, a byli byste vlastně odkázáni pouze na tu louči. To by bylo... to by bylo úplně super. Louči? Louč? Louči nebo louč? Ne. To by bylo úplně super. Taková změna trošku té mechaniky. Proběhneme. A vlk úplně zmizel. A nebo na mě někde vybafne. Jo, tamhle. To je ten druhý, ale. To je brácha. OK, tohle je trošku napínavé. To je nějaký stavení, nějaký obydlí, what the hell? Ne, jako fakt, že to nebyl zpustošený, že jo, svět před válkou, takže si tady mohli... Mohl žít, kdo kde chtěl. Au, co to je? Slunce jeden a měsíc druhý. OK. A sec, a jak, a teda co znamená? Portalgar. Portalgar, dveře tam jsou. Get around the back of her, brother. Please, I just want to find my son. I can hear you talking. Do you understand me? Ah, louče na jednoho, baterka na druhého. Please, don't kill me. Prosím, nezabijte mě. Vím o vás. Vím, že jste tady uvěznění. Já musím asi projít dál, co? Všechno je to jenom o tom projít dál. Jdi do háje. Ty taky. Táhni. Nebo zavolám les toho Liama Neesona. Ten má s vlkama zkušenosti. Vypadá to, že nahání toho bastarda. Udělal by mi radost, kdybych ho viděl, kdybych ji viděl konfrontovat ho. Úplně nemám chuť. I'm salivating. Slintám, bratře. Ano, já taky. Se domluvají na tom, že nás asi nechají s Erikem si to vyříkat a dost možná raději si nechají mě jako jako toho, kdo jim bude nosit ty oběti a Erika asi sežerou. Táhni, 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 kšak, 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 kuš, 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 kuš. Tady po schodech dolů. A kam jako jinam? Dál? Jsem nahoru. Ke dveřím. Fully creature is trapped. Chytla se do pasti. Pouhá otázka času. Já nemám baterku. Bastardi. Můžu vám pomoct.
Jen mi nechte jít, prosím. Co to ta děvka říká? Myslím si, že se snaží s náma vyjednávat, bratře. S čím tak může asi vyjednávat? Mám klíč? Můžu otevřít jedny z těch dveří. Má Erikův klíč. Vidím to. Bohové, může nás pustit ven. Mohli bychom být znovu svobodní, bratře. Tak co? Můžu vás pustit ven? Chci jenom, abyste mě nechali na pokoji. Možná se můžeme nakonec domluvit. Umím trochu její jazyk. Nech mě mluvit. Člověče, přeji si s námi vyjednávat. Bože, můžu vás pustit z té rokliny? Jestli myslíš, že mě necháte jít. Uvědomuješ si, co to znamená pro ostrov? Znáš naši reputaci. Nějaký ostrov je mi uprdele, chci jenom najít svého syna. Dobře, máme domluvu. Dveře otevírají klíč otevírá dveře za tebou. Běž a otevři je. Zůstaneme zde. Poté můžeš odejít. A? To je ono? Jak vím, že mě prostě potom nezabijete? Nevíš. Ale nemáš příliš na vybranou. Jestli si radši vybereš zde zůstat, můžeš. My nemůžeme zemřít. Takže uvidíme, kdo se vzdá první. Kromě toho... Chápeme. Že chceš... Blablabla. Dobře, jeden z vás se ke mně přiblíží a já zahodím tenhle klíč a hodně štěstí s odemykáním těchto dveří s vašimi prackami. OK, my jsme teda... Naše díky, malý tvore. Bratře, jsme svobodní. Vypadá to tak. Ale já bych rád zasytil svůj hlad. Hej! Slíbili jste! Vezmeme ji. Teď, rychle. Utíkej, blbko, blba! Bohové, zatraťte ji. Pojď, bratře. Pro nás už zde nic není. Pojďme prozkoumat tunely. Dobrá. Další achievement. Je to smlouva, je to dohoda. Dormammu? Přišel jsem se dohodnout. No, takže jako na férovku zatratila celý ostrov, i když na druhou stranu kdo na tom ostrově zbyl, že? Úplně jako asi nikdo. Dobré, to jsme nechali tam, takže to asi potřebovat už nebudeme. A jdeme dál. Co je tohle? The Veiled Lady, zahalená dáma. Beware the witch in the mire, crones while magic brings visions of terrible deeds from the dark past, forces yet to watch them relived. Beguile folks wait into the fen and never return. If you hear a lovely crooning, there be no shame in turning back. Well, heck, the head. Tohle úplně se jako ani nebudu pokoušet přeložit, protože to je trošku nad mé síly, ale v podstatě nějaké jako upozornění nebo něco. Nějaká čarodějnice nebo co. Ježíš Kriste, nemůžeš to myslet vážně přece. Myslím, že Ježíš Kristus ti tady nepomůže. Spíš se modli k Odinovi, nebo Thorovi, nebo Tyrovi, nebo Freje, nebo Helovi. Nebo Hel byl Bůh taky? Nebo Hel bylo Hel? Hel byl peklo vlastně. Přední mlo. Dá se tady někam... Asi úplně jako nedám. Obyčkej, a kam teda jako můžeme...
Co teda můžeme? Tady dolů můžeme? Nemůžeme. Tak what the hell? Nebo tady? Jo, evidentně dobře. Tak jo. Kaluš. V pořádku. Zase ten zvuk, kdy to furt za mnou. A nedá se to, nemá to pozici správnou, ten zvukový efekt. OK. Tady máme něco, jako poznámku. Bjorn! Tohle je smutná věc o Bjornově dceři. Ale dal jí Erikovi statečně a byl pyšný, byl na sebe pyšný. Viděl jsem ho zírat into the mire, nevím co je mire. As if he had a mind to want. Viděli jsme světlo Erikovi pochodně, jak se vrací z Varkfieldu v paprscích tohle rána. V bezpečí po několik dalších let. Vlastně posíláme náš smutek za ním a za Bjornem, za oběma. Bjorn obětoval svou dceru. A pár let měli zase klid ve sničení. Důl? Zapomněl jsem Espenu v obličeji. Zapomněl jsem svůj vlastní. Občas si přeju, abych zapomněla vše, co můžu. Okay. No, už to hraju přes 3 hodiny, tak... že bychom se blížili ke zdárnému konci, což říkám poslední hodinu asi. Fuck. Co to je? Vidarby. Tam radši teda nejdeme. Jsou jaký bažiny teda, Marš. Hello, I'm here to visit my friend. Bye. Počkej. Co když se proplížím? Nestačí se proplížit. Určitě se stačí proplížit. Oh, shit. Down in the mire. Noci jsou zde nejhorší. Chladný vánek přináší divný pláč a mlha mě skrývá před vesnicí nade mnou. Že udržuje lucerny zapálené a cesty bezpečné. Luckily the record takes care of most of it. Některá rána nacházím hromady kostí
před předními, nebo před hlavními dveřmi, vchodovými dveřmi, které vedou do vody, a slyšel jsem příběhy of the Crooning Hag, nějaké, o té čarodějnici asi myslím, že, ale nikdy jsem ji neviděl. Říkají, že se jenom ukáže těm, kteří nesou těžkou vinu, ale Draugrové, jako ve Skyrimu, ty jsem viděl, ty jsou poblíž povrchu jezer. Ty jsou občas poblíž povrchu jezer. Potichu křičí, když se podívám pryč, tak zmizí. Ale ten zápach, no ten pach zůstává dlouho poté. Většina lidí říká, že jsou obětí té čarodějnice ti, které naláká do bažiny svými písněmi. Já si to nemyslím. Myslím si, že jsou pouze odrazem a my jsme již tam dole mezi nimi. Okay. Zajímavé. Nějaký meč třeba, že bychom mohli s nima jako bojovat? Jakože, ne, ne, tak asi jako ne. Tamhle jeden. Tamhle další. To mám jako projít. To mám asi jako projít. Tamhle další. Mě budou jako nahánět? Nebo... Fuck. Plot blbej. Blbko, neumíš přeskočit plot? To proběhneme, hele. To bude v klidu, to proběhneme. Jo, neproběhneme. Fuck. Oh, shit. Ten zvuk tady je opravdu ne úplně dobře udělaný. Protože ty zvuky vycházejí, mám sluchátka, tak ty zvuky vycházejí úplně z jiných míst, než jsou. Oh, fuj, tak to jsem docela proběh. Grimduk, to je ten had. Oh. What the hell is this? Human, help me. Člověče, pomoz mi. A dobrý, ahoj. Člověče, čekal jsem. Má milenko? What the fuck? To je Fenrir. Fenrir je velký, tam to nebyl Fenrir. Ne. To není... Jo? Co jsi? Jak jsi naživu pořád? Nic z tebe nezbylo. Ne, to Garm. Ochránce bran, ochránce pekla. Byl jsem těmi věcmi. Příliš starý. Příliš slabý. Nedůležitý. Pomoz mi. The veiled lady is Hale. Saying Hale is out here somewhere. I don't know how I can help. Chci říct, že tady Hale někde je. Nevím, jak ti můžu pomoci. Ukončím mé utrpení. You want me to kill you? Chceš, abych tě zabil? To nemůžu udělat. Skála. Bring it down upon me. Please. Sešli to nade mě. Prosím. OK.
pardon. A... Jo, možná z druhé strany. Vydrž ještě chvilku, prosím tě, jo? Už se k tomu dopracovávám. Jsem potřeboval jenom změřit pár věcí, tak... Vydrž. Díky. Bohové! Good dog. Dobrý pejsek. Aj. Chudák. What the hell? Co to je? To je prosím pěkně nějaké... No, to byl... Tady probíhal, že jo, Ragnarok. Takže při Ragnaroku všichni... zemřou. Ale tohle bylo, co to bylo? To byl nějaký. To je kladivo, nebo sekera? Já se tam nedostanu. Holy shit. Holy shit. Musíme to obejít asi. Můžeme to obejít? A ono to nic nedělá, takže... Tak nic. Co je tady? Je napsáno něco? Warkfield a... Jo, asi nebezpečí. To je mezinárodní výraz pro nebezpečí. Dobrá. No a teďka asi musíme jít tady dolů. Jo, to myslím si, že je taková... Příznačná vstupní brána pro peklo. Docela jo. Tak, jdeme dolů. Tady máme půlku... Tam je nějaká... Oh, shit. Dále, vstupte. To je peklo tohle totiž mimochodem. To je hustý. Masakr. Vstup do pekla. Okej. Kde nic, tu nic. To je čarodějnice. Jo, zpívání čarodějnice. Mom. Hey mom, I want this one. You have one just like it at home. Come on. Mom, I want this. Mami, listen to your mother now. Si tuhle. Poslouchej svou matku, Espene. Espene. Nedostaneš to. Pojď. Ale já to chci, mami. Ne? Pojď. Mami. Au. Sakra, co jsi to udělala? Espené, je mi líto. Promiň, promiň. Ne. Prosím, proč mi to děláš? Nechtěla jsem. OK. Když mu zlomila ruku, jo. Dobrý. Musíme jim říct, co se stalo. Ne, když jim řekneme, ztratím firmu a vezmou nám Espena. Musíme jim to říct. Je to správná věc. Prosím, nic neříkej. Byla to nehoda. Nemyslel jsem to tak. Já vím. Jen to prostě mi připadá špatný. Ano, ale dostaneme se přesto. Spolu se přesto dostaneme. Dobře? Miluji tě. Show me anymore. Oh,
Shite. Prosím, nemyslel jsem to tak, neukazuj mi víc. Rozvod? Chci rozvod. Tak konečně. Dobře. Dopřeju ti ho, ale vezmu si Espena. Ne, nevezmeš si mého syna. Nenechám ho s tebou. Zlomila si mu ruku, pro Krista. Když mi... Kdyby to konečně přestaneš připomínat, byla to nehoda. Nehoda. Od té doby ses na mě díval, jako, jsem, jako bych byla nějaká příšera. Říkám ti. Chci rozvod a Espen jde se mnou. Ne, ty sráči. Prosím, nech to. Jo, ne, to říká už ona, jo, ty děvko, přestaň. Vzdávám se. Už mi neukazuj další. Okay. Lže? Neprašil jsem jí ani Espena. Ticho, sedněte si. Slyšná Dálová, paní Dálová si bude mít plné práva na dítě a byl tam ještě ten... Byl tam ještě... No, musí udržovat aspoň 200 stop od Espena, jeho školy a ty manželky bývalý. Ne, nechte mě, neodvádějte ho pryč. Neodvádějte ho pryč ode mě. Prosím, zastavte. Erik ho může mít. Nechci vidět, co přijde. Příště. Oh, shite, co udělala? Je docela jako... kráva. Takže v podstatě obvinila falešně svého manžela z toho, že je mlátil, že mlátil jí i svýho syna a díky tomu ho získala ona do péče. Paní Dálová, můžeme jít dál? Měla byste si sednout. Není jak to říct. Váš manžel byl nalezen mrtvý ve svém bytě tohle odpoledne. Oh, bože. Nyní pracujeme s myšlenkou, že to byla sebevražda, ale vyšetřování pokračujeme. Jste v bezpečí. Vy a Espen jste konečně v bezpečí. Omlouvám se. Moc se omlouvám. Přeju si, abych to vzala zpátky. Je to ta nejhorší věc, kterou jsem kdy udělala. Milovala jsem ho. Opravdu. Milovala jsem svého syna taky. Taky jsem miloval svého syna. Udělal bych cokoliv, abych ho měl nablíž. Nikdy jsem si nemyslel, že jeho otec by... Že by to udělal. Jedna blbá chyba a zničila všechno. Nikdy si neodpustím. Jsi šťastná, ty děvko? Kde jsi? Kde je? Sakra, jí to nemůže ani říct. Nebo se jí zeptat. Tak co bude? What the hell? Teď už fakt nemám šaj na co přijde, protože... Vychází slunce, nestihnu to.